Starý Smokovec 5:30 ráno. Zaplatil jsem 236 korun za celodenní parkovné. Je tu lido prázdno. Což na tyhle střediska je divné. To je on. Mého srdce šampion. Starý Smokovec po hodině chůze. Tohle je zpěv pěnice Černohlavé. Pohled na Lomnický štít a Lomnickou věž, kde jsem byl před 2 dny. Tamhle by měl být prostředný hrot a tamhle kráčím. Asi to nepůjde vidět, ale zrovna jde lanovka. Teďka vyjíždí, jo, to půjde vidět. Lanovka za 78 euro. Hop, hop, hop. A to jde. Po 3 hodinách. Pauzička. Krásně vyskládané schody. Slavkovský nos. Cesta pohled dolů. Tamhle je Slavkovský štít. Chvíličku pauzička a budu si dál užívat krásné pondělí. Poslední záběr z vrcholku Slavkovského štítu. Jsou tu 4 lidi. 2 dny zpátky jsem se díval tamhle z Lomnického štítu sem. A teď se dívám obráceně. Lomnický štít ze Slavkovského. Sedí mě na prstu mucha. Kurva. Je to pěkný, ale takhle osvětlený. Slovenské Machu Picchu. Tohle vypadá jak takové tatranské Petrovy kameny. Tamhle ta tmavá skálka dole. Tohle je pěkný útvar. Tak stále se běh. Krásné místo na odpočinek. Tamhle ta krásná placatá plošinka. Není to pěkné místo na piknik? Tady ten kámen. Krásný rovný kámen. S pěknými výhledy. Lomnický štít. Kopec, ze kterého jsem před chvilky sešel. Tamhle. Kde se šerita voda dole. Pěkný, ne? Moc hezký kamínek, musím si ho natočit. Krásný. Rozpálená žula. Borovice kleč pravá. Je toho tady požehnaně.